Přeji vám hezký den a vítám vás u Kraje zblízka. Jsme rádi, že jste s námi. Olomoucký kraj je podle hejtmana v dobré ekonomické kondici. Podařilo se splatit úvěr a zůstala i finanční rezerva na investice pro následující rok. Houpací křesla, kolébky, kočárky i novodobé relaxační pomůcky. Výstava v Šumperském muzeu nabízí spoustu zajímavostí o fenoménu houpání. Olomoucký kraj podle hejtmana Suchánka v uplynulém čtyřletém období hospodařil úspěšně. Na začátku musel šetřit a vzít si i úvěr na investice. Nyní má v rezervě 2 miliardy korun a třeba na opravy silnic dává letos zatím největší částku 1,4 miliardy korun. Olomoucký kraj nebyl před 4 lety, když jsme začínali, v dobré finanční situaci, říká za vedení kraje končící hejtman Josef Suchánek. Nebyly zde žádné volné peníze pro další hospodaření a měli jsme také největší dluh ze všech krajů. Na investice jsme si museli vzít nový úvěr. Ten úvěr byl 1 miliarda korun, byl přísně na investice a jak říkám, podařilo se nám ho nejen vyčerpat, ale také v podstatě celý splatit ke konci tohoto roku. Olomoucký kraj má také nyní, jak upozorňuje Suchánek, vytvořenou značnou finanční rezervu. Na začátku našeho období 0 volných peněz, to znamená všechny peníze, které kraj měl, byly na něco vázané a nebylo s čím hospodařit. Teď na konci tohoto fiskálního roku, to znamená na konci roku 2024, zůstane po nás zhruba 2 miliardy volných peněz, které bude moci příští rada použít pro svůj rozvoj, pro další investice a nebude si muset půjčovat nové peníze. Důvodem byl podle hejtmana pozitivní vývoj daňových příjmů a nutnost hlavně zpočátku šlapat na brzdu, co se týká výdajů. Museli jsme ořezat zbytné peníze, které nebyly nezbytně nutné a museli jsme každou korunu, kterou jsme vydávali nad rámec rozpočtu, obracet rukou ne dvakrát, ale čtyřikrát. Takže přísná rozpočtová kázeň, která byla respektovaná celou radou, plus daňové příjmy nám způsobily tady tento výsledek. V rozpočtu tak mohl Olomoucký kraj navýšit objem investic, důležitých pro rozvoj regionu. Až o 70% nad rámec rozpočtu loňského roku, když to vezmu v konkrétních číslech, tak kolem 2,5 miliardy korun budeme letos mít na investice. Navýšení se týká i oprav krajských silnic, na které letos připadne 1,4 miliardy korun. Kromě toho jsme si v rámci finančních úspor na příští rok na silnice mohli ponechat přes 800 milionů korun. Příští krajská vláda bude mít kromě svého standardního rozpočtu a zdrojů na cest, budou mít připravené i tyhle ty peníze na opravu těch cest. Kdo se rád houpe, toho teď zveme do Šumperka. V tamním muzeu připravili unikátní výstavu, která nemá obdoby v celém Česku. Mapuje fenomén houpání a všeho, co je s ním spojeno. Od kolébek přes houpačky, kočárky až po houpací křesla a další relaxační pomůcky. Užijí si na ní děti i dospělí. Jen se tak trochu zhoupnout. Kolébky a houpačky. To je název neobvyklé výstavy, kterou připravilo muzeum v Šumperku. K vidění jsou historické kolébky, kočárky, houpací koně či kohouti, ale také třeba oblíbená houpací křesla a novodobé relaxační pomůcky. Nabízí i spoustu informací a zajímavostí o fenoménu houpání. A chce tak trochu říct, že se vlastně všichni houpeme v každém věku. V každém věku čekáme od houpání něco jiného a houpeme se taky jiným způsobem. Ten příjemný pocit pramení z toho, že se vlastně dráždí náš rovnovážný systém a to jsou ty příjemné pocity, které u houpání zažíváme. Naše obliba v houpání vlastně pramení už z našeho prenatálního období, protože už miminko, když je u maminky v bříšku, tak cítí neustále pohyby jejího těla. Zajímavostí, kterou si na kolébkách můžeme všimnout, jsou kolíčky po bocích kolébky, slouží k vlastně k upevnění povianu, to je ta stuha na kolébce, která vlastně slouží k zabezpečení nebo k bezpečí toho miminka, které se v kolébce kolébá.
Část exponátů pochází ze sbírek muzea, další získali organizátorky zapůjčením od veřejnosti, kde v některých rodinách slouží dodnes, včetně dobových fotografií jejich tehdejších dětských uživatelů. Těmi houpacími koníky je to trošičku složitější. Podle některých zdrojů se uvádí, že se vlastně vynalezl houpací kůň někdy v 17. století a některé zdroje právě tvrdí, že do Evropy přišel buď cestou z USA nebo z tehdejších vlastně anglosaských kolonií, anebo právě z Anglie. K šimperku se pojí jedna zajímavost z historie dětských hřišť. Mimo typizovaná hřiště, která vlastně v době socialismu byla všude na sídlištích budována, právě první dobrodružné hřiště v České republice, na území České republiky, bylo vybudováno právě tady u nás na pomezí Šumperka a Víkýřovic u řeky Desné. Výstava je v Šumperském muzeu otevřena do 11. září a její autorky vyzývají, že houpání je na ní povoleno. Na vybraných exponátech si návštěvníci ověří, jak je zábavné i harmonizující, i když také záleží, v jaké se zrovna provozuje situaci. Často jsme určitě všichni ve škole slyšeli pobídku pana učitele nebo paní učitelky, přestaň se houpat na té židli. Výstava kolébek a houpaček je určená pro celou rodinu, je interaktivní a vlastně každý si tady najde to své dospělý relax a děti, zábavu a doufáme, že i poučení.